Na Hlávkově mostě začaly zatěžovací dynamické zkoušky. Ty jsou součástí kompletní diagnostiky mostu, která určí rozsah potřebné rekonstrukce. Aby nebyla narušena plynulost provozu, budou se práce provádět pouze v nočních hodinách. Zkoušky se dělají za plného provozu, jenom dojde na jedné části chodníku k omezení chodců, kteří budou moci použít chodník na druhé straně mostu. Diagnostika probíhá za pomocí budiček MITu, který vysílá vibrace. Ty následně zaznamenávají odezvu mostu. My se musíme dostat přes vibrace, které způsobují auta, které po tom mostě projíždějí, protože požadavek TSK byl, aby se ta zkouška dělala za provozu. Jde to, ale musíme udělat taková opatření, aby ten náš vybuzený signál byl větší než zatížení, který udělají auta, aby jsme to z toho viděli, ale zároveň nesmí být tak velký, aby jsme tomu mostu ublížili. Takže my v reálném čase vlastně posuzujeme neustále velikost té dynamické síly, aby nám s tím mostem nehýbala víc, než potřebujeme. Diagnostické práce probíhají na Hlávkově mostě už od září roku 2018 a získaná data jsou předána do Klocknerova ústavu, kde se zpracovává celková analýza stavu mostu. Materiálové složení, korozní stav, statické chování, jak výpočtovými analýzami, tak třeba těmito zatěžovacími zkouškami, je ohromná škála činností. Odebírají se vzorky, prohlídky se dělají, v laboratoři se vyhodnocují nebo zkouší se materiály, chemické analýzy a tak dále a tak dále. Dynamické zkoušky budou na Hlávkově mostě probíhat až do pátku 1. února. Výsledky všech diagnostických prací budou známy do konce června. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.